Takže dneska se vrhneme na zákony zachování, nikoliv ale jejich podstatu, ta je dána symetriemi v přírodě. To probíráme v teoretické mechanice a kvantové teorii, ale na to, jak zapsat, když už víme, že se něco zachovává, jak to zapsat lokálně. Takže nadpis bude zákony zachování a půjde nám o lokální zápis toho, že se něco zachovává, čili když ta veličina někde mizí, tak se musí přesouvat někam jinam. A začneme se zabývat nějakou veličinou A, které se říká buď to, že je aditivní. Někteří fyzikové jsou na toto slovo alergičtí a říkají raději extenzivní. Ale ať tomu říkáme aditivní nebo extenzivní, to je jedno. Znamená to, že ta veličina je úměrná počtu jedinců. Jo, či ta veličina roste s počtem jedinců, třeba teplo, energie, hmotnost, náboj, hybnost, moment hybnosti. To jsou všechno veličiny, které rostou s počtem jedinců. Příklad opačné veličiny, intenzivní, která neroste s počtem jedinců, je elektrické pole, magnetické pole, rychlostní pole, teplota, hustota a takovéto věci. Čili budeme mít nějakou aditivní veličinu, která roste s počtem jedinců, nejlépe se bude zachovávat a přiřadíme jí celkem 4 veličiny jiné. První bude hustota té aditivní veličiny, která je definována jako limita, když delta V jde k nule z delta A lomeno delta V. Čili to je to, co běžně chápeme jako hustotu. Hustota hmoty bude mít jednotku kilogram na metr krychlový, je to staženo na objem. Tu asi zná každý, můžu mít ale hustotu náboje, kulomb na metr krychlový, hustotu energie, joule na metr krychlový, hustotu výkonu, watt na metr krychlový, hustotu hybnosti, metr za sekundu, kilogram, metr, sekunda na minus první na metr krychlový a tak dále. Další, co přiřadíme takové aditivní veličině, je tok té aditivní veličiny, který je definován jako hustota krát rychlostní pole. A na to už jsem vás upozorňoval na některé z prvních přednášek, že fyzika ty toky zná dva. Jedny se týkají intenzivních veličin vektorových, a to jsou ty toky přes tu plochu, který jsme si dělali, když jsme měli nějaký vektor K, který je intenzivní veličinou a dělali jsme takovýto tok přes nějakou plochu S, tak to je tok intenzivní veličiny, třeba tok elektrického pole, tok magnetického pole a tam ta jednotka je jednotka té veličiny krát metr na druhou. Jo? A když máme aditivní veličiny, ten tok je definován jinak, naprosto jinak, takovýmto způsobem a pojďme se podívat, co to znamená. Každá vektorová veličina má velikost krát směr. Směr toho toku, ten je naprosto jasný, to je směr rychlostního pole, to je z té definice vidět. Čili tok aditivní veličiny má směr toho, kam ta aditivní veličina teče. Když to bude voda v řece, tak to má směr proudnic třeba, bude to tok hmoty. Když to bude náboj v nějakém vodivém prostředí, bude to směr, kterým teče ten náboj. Čili směr je jasný. Co se týče velikosti této veličiny, tak si představme, že takhle mi ta veličina někam teče, no tak já jí do cesty vrazím kolmou plošku a budu se ptát, jak to bude vypadat za nějakou dobu delta T, kdy se mě ta ploška posune, nebo ta tekoucí tekutina se mi posune do jiné plošky, vzdálené delta S rovno, delta L rovno, rychlost krát delta T. A takhle to teče, teče dál. Mezi těma dvěma ploškama bude samozřejmě nějaký objem,
ten objem delta V bude delta S krát delta L. A teďko, jaký je teda velikost toho toku JA? Tak to bude rho A krát U. Tím, že jsem tu plochu nastavil kolmo, tak se nemusím zabývat nějakými kosíny a ničím takovým. Prostě nastavil jsem ji tak, aby teklo maximum tou plochou. A teďko ta hustota té veličiny je delta A děleno objemem. Rychlost je delta L ku delta T. No a ten objem, to je ten objem, kterým to proteklo mezi těma dvěma plochama posunutýma o delta T. Takže to bude delta S krát delta L, delta L ku delta T. A když to delta L slavnostně škrtneme, tak máme odpověď na to, co tento tok znamená. Je to množství té veličiny proteklé jednotkovou plochou za jednotku času. Či tento tok je jiný než ten tok intenzivních veličin. Je to množství veličiny proteklé jednotkovou plochou za jednotku času. Když to bude hmota, co nám poteče, bude to kilogram na metr čtvereční a sekundu. Když to bude náboj, bude to kulomb na metr čtvereční a sekundu. Tomu se říká proudová hustota. To všichni určitě znáte z elektrofakulty, z elektrofakulty, že proudová hustota má rozměr kulomb na metr čtvereční sekundu. Kulomb za sekundu to je ampér, čili ampér na metr čtvereční. Když to bude energie týc, to se tam taky občas přihodí, joule na metr čtvereční sekundu. Jo, může týc cokoliv. Když bude týc hybnost, bude to kilogram, metr, sekunda na minus první, na metr čtvereční a sekundu. Vždycky ta veličina na metr čtvereční a sekundu. Takže takovouto čtveřici veličin přiřadíme aditivní veličině. No a teďko si sformulujeme, jak bude vypadat zákon zachování takovéto aditivní veličiny. No a pak si najdeme zákon zachování hmotnosti, energie, hybnosti a takovýchto věcí, jak pro látku, tak pro elektromagnetické pole. Tak, začneme jednoduchou úvahou. Budeme mít lahev. V ní je kořálka a chceme si nalejt panáka. Tak jedna z možností je taková tradiční, že toho panáka dáme k tomu hrdlu, lahev nakloníme, takhle to udělá glo, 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 přeteče to ven. Fyzikálně muselo dojít k tomu, že obsah té lahve prošel nějakou hranicí té lahve, tady touhletou ploškou ven. Jo, tím jsme to dostali ven. Netradiční způsob je, že tady navrtáme dírku, uděláme si tady kohoutek nějaký a dostaneme to ven. Ale nic to nemění na té fyzikální podstatě, že aby jsme tu tekutinu dostali do toho panáka, tak musíme někde penetrovat tou plochou, která to obklopuje. Jo, ať tím hrdlem, tak tady. Čiže my budeme mít množinu omega, to je vnitřek té lahve, pak budeme mít d omega, to je plocha, která obklopuje tu lahev. A klidně to nemusí být ta množina jenom povrch té lahve, může to být něco většího. Vždycky z té oblasti, když potřebuju dostat něco ven, tak musím prostě projít hranicí té oblasti, není jiné cesty. No a takový zákon zachování té veličiny A mě říká, že úbytek té veličiny A s časem se musí rovnat tomu, co proteče tou plochou směrem ven. A na to máme jednoduchou odpověď, co proteče tou plochou směrem ven, protože jsme si zavedli tu veličinu JA, že jo. A jak to bude vypadat? Když to bude týt s kolmou plochou,
Tak budeme mít J k A krát S, to, co vyteče za jednotku času. Že jo, rozměr toho je A. Je rozměr A děleno metr čtvereční a sekunda. Čili je to množství té veličiny proteklé plochou za jednotku času. Když to přenásobíme plochou, bude mít množství té veličiny proteklé za jednotku času jenom. A to chci, množství té veličiny vyteklé za jednotku času. Čili já to musím přenásobit tou plochou té lahve, abych zjistil, kolik vyteklo ven. Samozřejmě, že pokud to bude kolmý, tak je to dobrý. Pokud to bude takhle ta plocha a ten tok poteče kolem, no tak je výsledek nulový. A pokud to bude nějak šikmý, tady bude normála té plochy, no tak to, co mě poteče, bude JA krát DS, což je JA DS kosinus alfa. Vždycky mi teče ta kolmá projekce ven. Vlastně, když tady položíte alfa rovno nule, to znamená, že to teče kolmo na tu plochu, tak vám proteče všechno. Když položíte alfa 90 stupňů, tak to líže tu plochu, neproteče nic. A pro obecné alfa vám proteče ta kolmá složka jenom. Takže já tady musím napsat J a skalárně z DS, abych tam dostal ten kosínus. A přes plochu, která je hranicí toho objemu V. Buď to je to V, nebo je to omega, to už je jedno. Většinou, když pracujeme ve třech dimenzích, tak ty množiny značíme V. Když pracujeme v N dimenzích, tak ty množiny značíme omega, ale je to asi dost jedno. Taky často se ty plošné integrály značí dvěma integrály. Můžeme to klidně udělat, ale pak v této notaci tam musíme ještě udělat kroužek, že ta plocha je uzavřená a uzavírá nám celý ten objem. Takže pravá strana je jasná. To, co mě nějak odteklo jakýmkoliv způsobem ven, tak prostě muselo protéct přes tu plochu. To je poselství tohodle vztahu. No a co mě vyteklo ven za jednotku času, to jsem schopen taky napsat. Napsat pomocí té hustoty. Tady budu mít minus d podle dt integrál hustoty veličiny ADV. No protože hustota té veličiny je množství v jednotce objemu, takže když to přenásobím objemem a vyintegruji, tak mám celkovou tu veličinu v tom objemu V. No a chci časový úbytek, to tady bylo minus D podle DT. Takže to je levá strana. No a teď bych chtěl penetrovat s tou časovou derivací dovnitř, přes ty integrály. Ty integrály jsou přes prostor dv, dx, dy, dz tady je. Čili x, y, z se vyintegruje a zůstane mi jenom čas, proto je tady úplná derivace. Jo, protože není podle čeho jiného derivovat, než podle času. Ty prostorové záležitosti se tady zintegrovaly. Ale obecně to pole rho a hustotní pole je funkcí t a x. Čili když já budu penetrovat s tou časovou derivací za ty integrály, tak mám najednou na výběr mezi časem a prostorem. Takže musím to vzít jako parciální derivaci. Jo? Protože nemůžu ten časový úbytek dělat přes prostorové koordináty. Takže bude mít minus d rho a podle t dv se rovná integrál jads. Tohle bylo přes objem v, toto je přes hranici toho objemu v. No a takovýhle toky my jsme počítali. Jo, to už je tok té intenzivní veličiny. Tohle intenzivní veličina, dělám tok přes plochu. A víme, dělali jsme takový krychličce, tam jsme si to skládali a vyšlo nám z toho, že to je divergence. Jo? Takže to přepíšeme pomocí Gaussovy věty.
divergence toho Ječka dv. No, oba ty integrály převedeme na jednu stranu a sjednotíme, protože oba už jsou přes objem. Tak třeba, když je převedu oba doleva, tak budu mít oba znamínko mínus. No, tak to by nás mínus jedničkou. Jo? Takže budu mít integrál přes objem d rho a podle t plus divergence je a dv rovná se nula. Tak a to je zvláštní situace, že mám integrál z něčeho, že je rovný nule. To prosím neznamená ještě, že to něco samotný se musí rovnat nule, že jo. Integrál ze sínu od nuly do dvou pí je taky nulový. A přitom ta funkce není nulová. Tady je podstatný, že tohle to musí platit pro každý V, pro každý objem V. To už pro ten sinus neplatí. Kdybyste vzali integrál ne od nuly do dvou pí, ale od nuly, já nevím, do pěti, tak ten integrál nebude nulový, nebo od nuly do jedný. Čili tady je důležité, že to platí pro každý objem V. A kdybyste měli teda funkci, fx, a tady jste měli x, a měli jste, že integrál fx dx rovná se nule od a do b pro každé a a b, tak pak teda ta funkce asi bude muset být už skoro celá nulová. Skoro, že jo? Protože když bude nenulová v jednom bodě, tak to neovlivní ten integrál. Tady to má platit pro jakýkoliv objem, čili z toho uzavřeme, že d rho a podle t plus divergence je a rovná se nule. Pokud ta funkce vnitřní není nějaká extravagantní, je normální, alespoň spojitá třeba, no tak jsme skončili. Pokud ta funkce uvnitř bude mít nějaké extravagantnosti, že v jednom bodě bude mít nějakou jinou hodnotu, no tak nebude platit takovýhle vztah, ale bude platit takzvaně skoro všude. Tady píše matematik SV, což znamená skoro všude, až na nějaký body množiny menší, než přes kterou integruji. Ale obecně v té fyzice máme ty funkce krásné, většinou hladké, dokonce derivovatelné, takže z toho nám plyne, že ten argument sám je nulový. Nicméně musíte mít ten předpoklad, že to platí pro každý objem. Kdyby to neplatilo pro každý objem, tak ten vnitřek nemusí být nutně nulový. Může být půlka kladná, půlka záporná, dávám to nulu. No a to, co jsem dal do rámečku, to je rovnice kontinuity, což je vlastně zákon zachování té veličiny A. Ta veličina A se taky zachovávat nemusí a pak ten vztah bude vypadat takhle. D rho A podle T plus divergence je A rovná se SA plus FA. To je rovnice kontinuity, kde na pravé straně není nula, takže ta veličina se nezachovává. A jsou dva způsoby, jak se ta veličina nemusí zachovat. Jeden je popsán tím členem S a ten souvisí se srážkami. Či když ta tekutina se sráží nějakým způsobem, může tím něco mizet. Při těch srážkách může mizet náboj, může mizet hybnost nebo něco takového. A pak se ta veličina prostě nezachovává. Čili jeden z mechanismů, kdy se veličiny nezachovávají, jsou srážky. My tady v této celkem úvodní přednášce se s tímhletím moc asi setkávat nebudeme, ale určitě se setkáme s tím druhým členem. To je to, že se nám ta veličina nezachová díky existenci silových polí. Jestli budu mít plazma tam za to elektrickým polem, no tak se mi energie nezachovává. To plazma získává energii.
jestli dám kuře do mikrovlnky, no tak se mi jeho energie nezachová samozřejmě, protože tam se uvolňuje tepelná energie z té mikrovlnky. Čili ten druhý člen, ten souvisí s přítomností silových polí. V gravitaci se vám taky energie nebude zachovávat, tomu systému bude udávat energii. Když budu tady vylejvat z petky vodu, tak to nedělám ve vesmíru, dělám to v místnosti, kde je tíhový pole. No a ta voda po dopadu na Zemi bude mít větší energii, než měla, když jsem ji vyléval. Čili v té rovnici kontinuity na pravé straně nebude nula, bude tam člen způsobený těmi silovými poli. S tím se musíme nějak porvat. Pojďme teď si říct pár věcí o rovnici kontinuity. Ta rovnice kontinuity nemusí být pro hmotu. Může to být, jak už jsem říkal, pro hmotu, náboj, hybnost, energii, všechno možné. A ukážeme si dneska řadu rovnic kontinuity. Ale poznámka první. To, že vypadá ta rovnice kontinuity takhle neuspořádaně, je tím, že používáme formalismus 3 plus 1. Nebo 1 plus 3, já vždycky dávám čas na první místo. Protože prostě odděleně máme časovou osu, máme jinak označenou, to je osa T. Odděleně máme prostorové osy X, Y, Z. Ale často se používá 4D formalismus, kdy čas prostě označíme X0, X označíme X1, Y označíme X2, Z označíme X3, ty osy sjednotíme. Můžeme na nich sjednotit i jednotky, tím, že za ten čas vezmeme třeba CT, nebo upravíme naše jednotky tak, aby čas se měřil ve stejných jednotkách jako prostorové veličiny. To už jsou detaily. Podstatně, že ty osy by měly mít stejné jednotky. Ale takhle to můžu označit, ten čas můžu frknout buď to před prostor, pak je to časoprostor, má index 0, nebo za prostor, pak je to prostor čas, má index 4. To jsou opravdu detaily. Ale když se podíváte na tu kontinuitu, tak tady je derivace podle x0. A tady jsou derivace podle x1, x2, x3. Všechno se to krásně sčítá. No, takže logicky to rho a, to by mělo být nějaký j0, rho a jo, j a x by mělo být nějaký j1, j a y by mělo být nějaký j2 a j a z by mělo být nějaký j3. A pak ta rovnice kontinuity vypadá strašně jednoduše. D je 0 podle x 0 plus D je 1 podle x 1 plus D je 2 podle x 2 plus D je 3 podle x 3 rovná se buď 0, když se to zachovává, nebo ne 0. Ale v každém případě nalevo se nám to krásně vyrýsovalo s tvrdým i, kde máme derivace podle všech čtyřech os a máme tady vlastně čtyřrozměrnou divergenci, jo, podle času i podle prostoru. Takže když to budete oddělovat, ten čas od prostoru, tak se vám ty zápisy takhle roztrhají a vypadá to nepřirozeně. Když to sloučíte do čtyřrozměrného prostoru, tak tohle dohromady je vlastně čtyřrozměrná divergence. Nic jiného tam není. To samé potom je v Maxwellových rovnicích, kde ta podoba, jak jsme si ji říkali, jak ji znáte, divergence D rovná se rho, rotace H rovná se J plus, to je 3 plus 1 formalismus. Když uděláte 4D formalismus, tak ty rovnice krásně zkompaktní a jsou mimořádně elegantní a jednoduché. Ale pojďme k těm zákonům zachování. Takže to byla první poznámka, že vlastně tady nám to už ukazuje, že k sobě patří TXYZ, to je jeden čtyřvektor, rho a j a x, j a y, j a z. To jsou druhá čtveřice, která patří k sobě. Zkratkovitě tx, rho a j a. Tyhle ty čtveřice patří k sobě. Je to krásně vidět z té kontinuity, kdy ty jčka jsou nahoře, xka dole. A
Výsledkem je, že obě ty čtveřice se transformují stejným způsobem, tvoří takzvané čtyřvektory a transformují se pomocí Lorentzovy matice a jsou velmi rovnoprávné a takových čtyřvektorů máme větší množství. Pomocí některých se pak dají zapsat dobře právě Maxwellovy rovnice. Tak, pojďme od té poznámky k první, k poznámce druhé. Mějme teda zákon zachování dRO A podle T plus divergence je A. Tak já tady teď nebudu psát indexy A, aby to bylo jednodušší. Je jasný, že to je hustota nějaké veličiny, proudová hustota nějaké veličiny rovná se S plus F. Že opustil jsem ten index A, až budeme mít možnosti, že to bude náboj, něco, energie, tak ho tam můžeme začít zase psát, ale teďko je to skoro zbytečné a znepříjemňuje to ty vztahy. A pojďme si rozepsat, co ta levá strana znamená. Dérou podle té nechám plus divergence. To je kátá derivace. Ten tok je hustota, kátá složka rychlosti, přes ká se sčítá. Jo, ten tok je rho krát u a divergence je první derivace z první složky plus druhá derivace z druhé složky plus třetí derivace ze třetí složky. Či použil jsem sumační konvenci, se rovná S plus F. No tak tady to rozderivuju normálně na tvrdo. Takže d rho podle t plus d rho podle xk uk plus rho duk podle xk rovná se něčemu. Tak, první člen d rho podle t, druhý člen. To UK takhle převedu doleva, udělám z toho operátorově. UK d podle XK působící na rho plus rho duk podle XK rovná se S plus F. A jsme hotovi. První člen je jasný. Druhý člen je skalární součin U s gradientem na rho. Třetí člen je plus rho. Tady je du1 podle x1 plus du2 podle x2 plus du3 podle x3. To je divergence U. Rovná se S plus F. No pokud si vzpomenete na jednu z prvních přednášek, kde jsme si říkali, jak je gradient užitečná veličina a že pomocí něho můžeme zapsat úplnou časovou derivaci, která se skládá z parciální derivace podle času plus konvektivní derivace, no tak to jsme tady přesně dostali. Tady je dohromady úplná derivace podle času plus rho divergence U rovná se S plus F. Čiže tohle je jiný zápis rovnice kontinuity. Tohle je zápis, kterému se říká konzervativní tvar, ta jednička. A ta dvojka, to je stejná záležitost, ale zapsaná pomocí úplné časové derivace. Oba ty zápisy jsou ekvivalentní a když pak děláte numerické simulace, tak pro každý ten zápis jsou jiné numerické metody. Čili budete-li používat numerické metody, které využívají ten konzervativní tvar, tak musíte použít tu jedničku. Budete-li používat numerické metody, které se potýkají s časovými změnami celkovými, tak využijete tu dvojku. Čili jednička i dvojka jsou nesmírně užitečné tvary jednoho a téhož.
Pro analytické řešení je to šumafuk, jestli použijete jedničku nebo dvojku, ale pro numerické metody je to podstatné. Numerické metody jsou jiné pro tu jedničku, jiné pro tu dvojku a někdy jsou účinnější ty, jindy ony. Takže oba ty dva zápisy je dobré znát. Pokud se ta veličina A bude zachovávat, tak pak rovnice kontinuity bude vypadat jenom takhle. Či to je tvar, když A se zachovává. Pokud se A zachovává, ta rovnice kontinuity přejde v takovýhle jednoduchý tvar a ta římská jedna zůstane, napravo bude nula taky, že jo. A teďko ty proudící prostředí, to jsou obecně tekutiny. A tekutiny dělíme na kapaliny a plyny. Jak se to liší? Plyny jsou stlačitelné. Plyn můžu stlačit. Kapalina je nestlačitelná. Či když stlačím plyn, tak ho dám do menšího objemu, naroste jeho hustota. Či u plynů se mění hustota. Když stlačím kapalinu, tak se mi to nepodaří stlačit, takže hustota zůstává stejná. Či kapaliny mají rho rovná se konstantě a plyny mají rho je různé od konstanty. Či tekutiny dělíme na kapaliny a plyny. Kapaliny jsou nestlačitelné, její hustota je konstantní. No a pokud jsme v tomhle tom úplném tvaru, tak když rho je konstantní, tak to je právě, když d rho podle dt rovná se nule. Jo, je-li rho konstantní, tak úplná časová změna musí být nulová. No ale z tohohle zápisu vidíme, že pokud je rho nenulový, což asi je, že jo, a tohle je nula, no tak musí být divergence u rovná nule. Čili pro kapaliny platí jednoduchá rovnice kontinuity, divergence u rovná se nule a říkáme tomu podmínka nestlačitelnosti. Čili je-li daná entita nestlačitelná, tak divergence rychlostního pole musí být nula. Či pro kapaliny je divergence rychlostního pole nulová, nikoliv ale pro plyny. Jo? Vyšel jsem z toho, že je to nestlačitelný, rho je konstanta. U plynů neplatí, že by divergence U byla nulová. Takže magnetický pole divergence B je nula, se v jistém smyslu chová jako nějaká nestlačitelná kapalina. Tak, to byla poznámka druhá, že můžeme teda přejít mezi konzervativním a nekonzervativním tvarem. Podívám se, jestli tady mám ještě poznámku. Třetí, a to už jsem udělal, že tam napravo může být S a F. OK, tak pojďme teďko na příklady. Za prvé zákon zachování hmoty. Tak rho A bude hustota hmoty, což nejčastěji označuje jenom prostým rho bez indexu. Rozměr toho rho je kilogram na metr krychlový, tou aditivní veličinou je hmotnost. No a rovnice kontinuity je velmi jednoduchá, d rho podle t plus divergence rho u rovná se nula. To je lokální zákon zachování, co mě od někud zmizelo, to muselo přetýct přes plochu. Ta divergence mi tam symbolizuje tu plochu. Pokud to bude počet částic, nebo částice, no tak tou aditivní veličinou bude počet částic, hustotou bude množství částic v jednotce objemu a tomu se říká koncentrace. Rozměr koncentrace je 1/
metr na třetí, počet částic v metru krychlovém. A rovnice kontinuity bude změna koncentrace s časem plus divergence NU rovná se nule, pokud se částice zachovávají. Čili je to úplně totéž v bledě modrém, jenom je tam jiné písmenko. Jo? Rho je hustota hmoty, N je hustota částic neboli koncentrace. No a nás samozřejmě na půdě elektrofakulty nejvíc bude zajímat elektrický náboj. Takže je jasný, že hustota elektrického náboje to bude množství náboje v jednotce objemu. Rozměr hustoty náboje bude kulomb na metr krychlový a tok náboje bude hustota náboje krát rychlostní pole a rozměr hustoty náboje bude kulomb na metr čtvereční a sekundu, což všichni známe. Je to náboj proteklý plochou za jednotku času. A náboj proteklý za jednotku času, to je proud, to je ampér na metr čtvereční, čili to je takzvaná proudová hustota, ampér na metr čtvereční. No a příslušná rovnice kontinuity nemůže vypadat jinak, než d rho podle Q plus divergence JQ rovná se nula. Ta nula je napravo za předpokladu, že nám tam něco ty náboje nežere. Jo, jakmile tam bude požírač nábojů, nějaký lapač, tak tam nula nebude samozřejmě. A první otázkou nepochybně je, že takhle jsme zkonstruovali zákon zachování náboje ad hoc, teda v rámci víry, že ten náboj se zachovává, což nám pak kvantová teorie říká, že to souvisí se symetrií při otočení vlnové funkce. Ale je to víra, takhle jsme sestavili pohybovou rovnici pro zákon zachování náboje, ale pakliže teda se to pozoruje experimentálně, tak se to musí odrazit v Maxwellových rovnicích. To je výsledek experimentu Maxwellovy rovnice, že jo. A ty říkají, že divergence D je hustota náboje, to je vlastně experimentální fakt, že pole vytvářená nějakými náboji splní Coulombův zákon přepsaný. Divergence B rovná se nula, což je zase experimentální fakt, že magnetické pole od někud nevyvěrá. Pak máme rotace H rovná se JQ plus DD podle T, což je ampérův zákon. Tam, kde tečou proudy, vytváří se vír magnetického pole a ten vír taky může vzniknout tam, kde se mění elektrické pole s časem. No a poslední je Faradayův indukční zákon. Rotace E je méně dB podle T. Tam, kde se magnetické pole mění s časem, vznikají víry elektrického pole. No a jestli platí zákon zachování náboje, tak musíme začít D rho Q podle T. Takže tu první rovnici zderivuji podle času, abych tam měl to D rho Q podle T, abych si sestavil zákon zachování náboje. Takže z té první rovnice mě plyne D rho Q podle T se rovná D podle T divergence D. To můžu snadno upravit, pokud ty druhé derivace jsou spojitě derivovatelné, aspoň do řádu 2, tak můžeme přehazovat derivace, takže to bude divergence DD podle T
A už se mi tady rýsuje rovnice kontinuity, že časová změna je nějaká divergence. Za to DD podle té dosadím z té třetí Maxwellovy rovnice divergence z rotace H méně je Q. Na divergence z rotace, to jsme si ukazovali, že je nulová. Jo? Vzpomínáte si? Divergence z rotace bylo to dáno tím, že rotace je dána Levičivitovým tenzorem, který je antisymetrický, a divergence z rotace, tam jsou dvojí derivace, které jsou symetrické. Ty derivace jsou symetrické a ten Levičivitův tenzor je antisymetrický. Nebudu to dělat, máte to v poznámkách. Takže je to méně divergence JQ. No, přečtěme si začátek a konec. Takže jsme dostali D rho Q podle T je méně divergence JQ. No tak to převedeme na levou stranu. A zjistili jsme to, co jsme očekávali, že Maxwellovy rovnice splňují to, že se náboj zachovává. Ale nebylo tomu tak vždycky v historii. Ty první varianty rovnic, které Maxwell připravil, tam neměly tenhle ten člen. A Maxwell právě zkoušel, jak je to se zákonem zachování náboje. Když na to zapůsobil divergencí, divergence je Q, tak dostal divergence rotace je 0. Dostal divergence je 0 a zákon zachování náboje neplatí. Takže on vlastně tlačen tím, že věděl, že v přírodě se zákon zachování náboje uplatňuje, tak jsem přidal tenhle ten další člen, aby platil zákon zachování náboje. Říká se mu Maxwellův posuvný proud. A tyhle ty pohnutky ho vedly k tomu, že vlastně objevil, že víry magnetického pole nemusí vznikat jen díky proudové hustotě, ale mohou je také vytvářet časové změny elektrického pole. Což je docela známá věc. Pokud budete mít kondenzátor a vodič a poté, že tam je stejnosměrný proud, no tak z hlediska fyziky je to díra a tou nic nepřeskočí, takže tam elektrický proud neteče. Pokud ale ten elektrický proud bude střídavý, takže budeme mít I střídavý, tak výsledkem je, že tady ty náboje chvilku půjdou na jednu stranu, chvilku na druhou, chvilku na jednu, chvilku na druhou, chvilku na jednu, chvilku na druhou. Takže to magnetické pole bude chvilku orientováno takto. A za chvilku, až se otočí proud, tak bude to magnetické pole orientováno do protisměru. Či vír toho magnetického pole mi sleduje to, jak ten proud teče doprava, doleva, doprava, doleva. A pro tu díru se nic nemění, tou dírou nic neprochází. Ale když ten proud jsou elektrony a je to ta fáze, kdy ty elektrony tečou doprava, což znamená, že proud teče doleva, tak ty elektrony se navalí na tuhle tu desku. A ta deska bude záporná a ta druhá bude kladná. No a pak ty elektrony odtečou zase zpátky, vymění se to. Tady bude kladný náboj, tady bude záporný náboj. Čili v té díře to není tak, že by ty elektrony byly trpaslíčci, kteří tady skáčou z jedné desky na druhou. Ty tam neprocházejí. Tam se vždycky jenom navalej, odvalej. Čili na tu desku přichází náboj, odchází záporný náboj, přichází, odchází. No ale díky tomu mezi těma deskama vzniká proměnné elektrické pole, DD podle té, které chvilku míří sem, chvilku sem, chvilku sem, chvilku sem. No a výsledek je ten, že vnější pozorovatel z dálky vůbec nepozná, že ten obvod je přerušený, bude se mu zdát, jako by tam tekl proud, protože navenek
všude to bude obalený magnetickým polem, takhle, jak jsem to kreslil, i kolem té díry. Akorát mechanismus vzniku toho magnetického pole je jiný. Mimo tu díru za to může ta proudová hustota, za to magnetické pole. A v té díře za to může tenhle ten člen DD podle T, který generuje to magnetické pole. Ale pro vnějšího pozorovatele se zdá, jako by tam tekl opravdu proud, protože to magnetické pole, který je ukazatelem toho, že se tam něco děje v tom vodiči, má dva mechanismy vzniku. A kolem toho proudovodiče, tam je to proudová hustota, a kolem toho kondenzátoru, nebo v tom kondenzátoru, je to člen DD podle T. Tak, pojďme nyní přejít na zákon složitější, a to je zákon zachování energie. Takže druhý zákon bude zákon zachování energie. Takže energii označím dvojitý V. Já vím, že to směřuje k tomu, že bych měl značit E, ale E je elektrický pole a my tam budeme elektrický pole potřebovat. Či energii označme dvojitý V, tím nic neskazíme a nebude se to plít s elektrickým polem. Zavedeme si hustotu energie a tok energie. Hustota energie je joule na metr krychlový. Tok energie má rozměr joule na metr krychlový a sekundu, ne na metr čtvereční a sekundu. Je to tok plochou za čas. No ale energie za jednotku času, to je výkon, to jsou vaty taky. Takže můžeme psát, že jsou to vaty na metr čtvereční. Čili hustota energie je joule na metr krychlový, tok energie je joule na metr čtvereční a sekundu nebo watt na metr čtvereční. Výkon, který proteče plochou, vaty na metr čtvereční. A rovnice kontinuity je asi naprosto jasná. D rho V podle T plus divergence je V rovná se. A napravo buď to teda bude nula, pokud se ta energie zachovává, ale protože jsme na elektrofakultě, tak si představíme, že teda popisujeme energii nějakého ionizovaného prostředí, plazmatu. Tady dokonce byla kdysi doktorský obor fyzika plazmatu, který byl zlikvidován, ale to asi nemusíme se tím zabývat. Můžeme pokračovat dál v tom, jakože nás zajímá plazma ještě. A tam nebude nula napravo, že jo? Na to plazma, když působím elektrickými magnetickými poli, tak můžu měnit tu energii nějakým způsobem. No takže tady bude ten silový člen F, který nám mění energii. Jo? Elektrické magnetické pole by nám teoreticky mohlo měnit energii toho systému. Ve fyzice plazmatu existují nahrávky na webu z teorie plazmatu 1 a 2, kde se ukazuje, jak vypadá ta hustota energie, ale myslím si, že když napíšu ten výsledek, který plyne ze statistické fyziky, takže to pochopíte. První člen rho u na druhou, no tak to je hustota kinetické energie, půl mv na druhou, půl rho u na druhou, že jo. A druhý člen je vnitřní energie. Jo, to jsou ty energie různých vazeb chemických a podobných věcí, hustota vnitřní energie. Čili celá ta hustota energie se skládá ze dvou členů, hustoty kinetické energie a hustoty vnitřní energie.
To je to malý psací E, to je energie těch různých vazeb, které tam jsou, všeho možného. No a tok energie, no tak, tam je jedna polovina rho U na druhou U, to byste taky odhalili, to je hustota kinetické energie násobená rychlostí, čili to je tok kinetické energie. Jo, vždycky násobím rychlostí, mám tok. Další člen je plus E krát U, to byste taky odhalili, hustota vnitřní energie přinásobená rychlostí je tok energie. Jo. Ale pak jsou tam další členy, je tam tok způsobený tlakem, no a pak je tam tepelný tok. Samozřejmě ty chaotické pohyby přinášejí teplo, takže těch toků energie, tam je docela velké množství už způsobů, jak může téct energie. Jo, je to teda tok kinetický energie, tok vnitřní energie, tok tlakový energie a tok tepelný energie. Pokud ale nás nebudou zajímat detaily, struktury, no tak ta rovnice zákona zachování energie je velmi, velmi jednoduchá. Posčítám všechny hustoty energie, časová změna hustot energie plus divergence všech způsobů toku energie mi dá nul, když se to zachovává, anebo mi dá nějaký nenulový člen způsobený tím, že to interaguje s polem. To pole F může být gravitační pole, které dodává energii. Voda teče z hor, samozřejmě jí to dodává energii. No a nebo v našem případě to bude elektromagnetické pole, které tomu systému také může dodat energii. Pojďme se podívat, jak je to s výkonem. Výkon je vlastně, který dodávám tomu systému, práce vykonaná. A proč D? Můžeme udělat infinitesimální rovnou. Práce vykonaná silovými poli za jednotku času. To je výkon, který dodám do toho systému. Ta práce vykonaná silovými poli, to už jsme tady někde řešili, je FDL. Je to tak? Je, že jo. A DL ku DT, to je rychlostní pole. V případě toho proudění tam bude U, nebo když to bude jedna částice zatím, tak tam bude V. Jo, V je vždycky rychlost jedné částice, U je ta střední hodnota, když je to celý kontinuum. F krát V. No a jaký bude teď výkon elektromagnetických polí? No tak za to P dosadím sílu Lorentzovu QE plus QV krát B, to celé skalárně z V. Tak první člen mi dá skalární součin QVE. Druhý člen mi dá QV krát B skalárně z V. No jo, ale výsledek vektorového součinu je veličina kolmá na rychlost. Jo? Vektorový součin dvou veličiny kolmí na obě ty veličiny. Je to kolmí na V i B samozřejmě. A když udělám skalární součin vektoru kolmého na V z V, tak dostanu nulu. Jo? Vidíte to v tom? Kdybyste to nevěděli, tak si to dokážeme. Až už umíte, ať si vzpomenete na Levičivitův tenzor. Tak tady, když napíšu K tou složku, epsilon KLM VL BM, to je K ta složka toho vektorového součinu. Jo? KLM VL BM, to jsme se učili. A skalární součin znamená, že když tady je kátá složka, no tak to pronásobím kátou složkou. Je to vidět? No jo, ale to je symetrický. V záměně LK tohle je symetrický a tohle je antisymetrický v záměně LK. A to jsme se učili, když zúžíte symetrickou antisymetrickou matici, dostanete identickou nulu. Či dvěma způsoby tady vidíte, že ten vektorový součin musí dát nulu.
To je docela zvláštní, že jo? Ten výsledek je jenom QVE. A jakoby magnetické pole tu energii neměnilo. No je to dáno tím, že Lorentzova síla, jsme si ukazovali příklad, kdy jsme s částicí letěli homogenním polem a ono jí to stočilo na kružnici, že jo? Či Lorentzova síla mění směr rychlosti. To ano, ale nemění velikost rychlosti, tím nemění kinetickou energii. Či Lorentzova síla nemění energii, mění směr rychlosti, to je něco jiného. Takže proto se tam neuplatní. Je tam jediný člen QVE, to je výkon polí na tu vodivou tekutinu, o které se tady bavíme. No akorát, co já potřebuju doprava? Tohle 100F, co to bude? Tady mám hustotu energie za jednotku času. Energie za jednotku času, to je výkon, že jo? Hustota energie za jednotku času, to je hustota výkonu. Čili to, co já tady potřebuju, je d rho v podle t plus divergence je v rovná se hustota výkonu. Výkon, hustota výkonu, rozměr je watt na metr krychlový. Či na pravé straně tam bude hustota výkonu dodávaná tím silovým polem do systému. Je to vidět z levé strany té rovnice. Tady je časová změna hustoty energie. Časová změna energie je výkon, časová změna hustoty energie je hustota výkonu. Či já napravo musím dát hustotu výkonu těch silových polí. A my jsme si spočítali výkon. No tak jo, tak s tou uděláme hustoty, ne? Takže jestliže výkon se rovná QVE, tak hustota výkonu, to je vlastně dp děleno dv na jednotku objemu, tak co se stane? Z toho náboje se stane co, když to vydělím objemem? Hustota náboje, že jo? Či tady bude hustota náboje, dobrý. A z té rychlosti, když vezmu nějakou krychličku a limitně s ní půjdu k nule a všechny ty rychlosti budu středovat přes tu krychličku, no tak tam bude střední hodnota rychlosti. Jo, ta hustota výkonu je samozřejmě ne v jedné částici už, ale mám množství částic v jednotce objemu a limitně s tím objemem jdu k nule. Či všechny ty rychlosti průměruji. Ale věděli byste, co je to rho kv krát u, hustota aditivní veličiny krát její rychlost? To je tok aditivní veličiny, tak je definovaný. Čili tady je jq krát e. Proudová hustota krát elektrické pole. Takže zákon zachování energie, finální záležitost je časová změna hustoty energie plus divergence toku energie rovná se jq krát e. Energie vodivé tekutiny nebo plazmatu se v elektromagnetickém poli nezachovává. Vodivá tekutina je popsána klasickou rovnicí kontinuity, časová změna hustoty energie plus divergence toku energie, ale napravo je nenulový člen, protože tomu plazmatu může dodávat energii elektrické pole. Toto napravo je hustota výkonu, hustota Joulova výkonu. Říká se tomu hustota Joulova výkonu. Je to klasický Joulův ohřev elektrickým polem. Takže takhle vypadá rovnice kontinuity. A já budu mít podobnou rovnici kontinuity pro energii pole.
A teprve součet veškerých energií, jak těch částic, tak toho pole musí dát na pravý straně nulu samozřejmě, než to už je uzavřený systém. Ale ani elektromagnetický pole, ani plazma nebude mít na pravý straně nulu. Plazma získává energii z elektromagnetického pole, to je tenhle ten člen. A elektromagnetické pole ztrácí energii tím, že ji předává třeba nějakému nápoji v mikrovlnce. Takže já bych tady asi měl napsat na té levé straně takhle nahoru indexy P, že toto se týká částic, particles, P particles. Protože stejný zákon zachování bude mít ještě pro elektromagnetické pole. A to bude ve finále. Oba dva ty zákony zachování nám dají na pravý straně nulu. Takže pamatujte si, že energie vodivé tekutiny v elektromagnetických polích se nezachovává. Energie elektromagnetických polí se nezachovává, protože si vzájemně tu energii předávají. Tak pojďme se teď podívat na tu druhou část stejné mince. Zatím jakoby máme rub. Podíváme se ještě na líc. To jsou ta elektromagnetická pole. Jak tam to vypadá se zákonem zachování energie? Tak napišme si Maxwellovy rovnice, jestliže se chceme bavit o energii elektromagnetického pole. Takže divergence D je hustota náboje, divergence B je nula, rotace H je J plus DD podle T. A tady asi ty indexy musíme psát, aby jsme věděli, čeho to je tok. To je hustota náboje, tok náboje v Maxwellkách. A rotace E je minus dB podle T. A jak to bude vypadat s hustotou energie elektromagnetického pole? No tak to znáte z elementárních kurzů, kde jste si ukazovali, že v podstatě hustota energie má elektrickou a magnetickou část. Ta elektrická část, ta se odvozovala na kondenzátoru a tam jste zjistili, že hustota energie je 1/2 E krát D. A ta magnetická energie, její hustota se odvozovala na cívčičce a tam se ukázalo, že hustota energie je 1/2 H krát B. Či hustotu energie známe ze základních kurzů fyziky. Hustota energie elektrického pole je 0,5 ED, typicky na kondenzátoru. Hustota energie lokalizovaná v magnetickém poli je 0,5 HB, typicky na cívce. Rozměr je samozřejmě joule na metr krychlový, čili 0,5 ED je joule na metr krychlový, 0,5 HB je joule na metr krychlový, je to hustota energie, nic jiného. No a teď chceme sestavit rovnici kontinuity, to bychom tak rádi, že jo. No tak musíme asi zjistit časovou změnu. Časová změna hustoty energie elektromagnetického pole bude 1/2 D, nebo nechme tu polovinu vevnitř, D podle T, 1/2 ED plus D podle T, 1/2 HB. Tak, abychom tohle mohli upravovat, tak budeme předpokládat, že vektory D a E jsou nějak vzájemně úměrné a vektory B a H taky. Je to předpoklad, který kdybychom neučinili, tak se taky můžeme bavit o zákonu zachování energie. Bude ale složitější a bude potřebovat zavedení tzv. Hertzových vektorů, prvního a druhého Hertzova vektoru, což se většinou v těch úvodních kurzech nedělá. Tím se omezujeme na slabá pole.
Ve slabých polích můžeme udělat Taylorův rozvoj a opravdu to E je úměrné D a H je úměrné B a celkem s tím není problém. Jakmile by ta pole byla extrémně silná, bude tam hystereze třeba magnetického pole, hystereze elektrického pole, že už to nebudou lineární vztahy, no tak tohleto odvození nebude platit. Jo? Ale pro slabá pole takovéto odvození platí a předpokládáme, že čím silnější pole přiložíme, tím větší bude odezva toho materiálu a ta odezva bude lineární. Tak za těchto předpokladů s těma časovými derivacemi strašně snadno vybabráme. Vzpomeňte si, že když jsme měli časovou derivaci 1/2 f na druhou, co to bylo? 1/2 derivace vnější funkce 2f a derivace vnitřní funkce f s tečkou. Takže výsledek byl f s tečkou, jo? Či máte-li časovou derivaci poloviny nějakého f na druhou, tak je to f s tečkou. A my tady něco podobného máme. Jestli to d je úměrný e, tak tady máte e na druhou vlastně derivovat, až na konstantu. A konstanty se derivace netýká. Jestli b a h jsou vzájemně úměrný, tak tady máte buď h na druhou nebo b na druhou, když to derivujete. A derivovat kvadrát, derivovat polovinu kvadrátu znamená derivovat vnitřní funkci, to je f s tečkou, derivovat vnější, f na druhou, to jsou dvě f, či to je f krát derivace u jednoho z nich. Takže to bude e krát dd podle t. Pouze za předpokladu, že je tam lineární vztah, je jedno, zda tu časovou derivaci napíšete u toho E nebo u toho D. Já jsem ji napsal u toho D, protože jsem vyčuraný a dopředu vím, že v Maxwellových rovnicích je DD podle T, že jo. Ale v principu, když máte lineární aproximaci, tak je jedno, jestli to píšete u E nebo u D. Znova říkám, může se stát, že tam nebude lineární vztah, že to bude složitější. Pak musíme zavést Hertzovy vektory a potýkat se s hysterezí a dalšími jevy. Ale není to nutné v takovémto úvodu, kdy chceme zkonstruovat nějaký hezký zákon zachování energie. Předpokládáme, že ta pole jsou slabá, odezva je slabá a vzájemně si je to úměrný. No a s tím druhým členem to bude stejný. Tady vlastně kvadrát magnetického pole je jedno, jestli H nebo B, liší se to nějakou konstantou, když si je to úměrný. A derivace kvadrátu je ta funkce krát její derivace. Kam tu derivaci napíšu, kde máme časovou derivaci? U Bčka tady máme v Maxwellkách časovou derivaci, čili H dB podle T. Takže dosadíme nyní z Maxwellových rovnic E krát DD podle T a DD podle T je rotace H minus JQ. Plus H krát DB podle T, a to je z Maxwellových rovnic, minus rotace E. No a už se nám tady krásně vynořuje rovnice kontinuity, takže časová změna hustoty energie elektromagnetického pole se rovná. Teď, když tady to roznásobím, tak tady je minus skalární součin JQE. Vidíte to? To je přesně to, co tady bylo u částic s plusem. To bude u magnetického pole s minusem. Jo? Což nás nepřekvapí. Pak tam bude plus E krát rotace H minus H krát rotace E. No a kdysi jsme se zabývali Levi-Civitovým tenzorem a vektorovými identitami. A u
Ukazovali jsme si někde, co to je divergence z A krát B jako jeden z příkladů. Vzpomínáte si na to? Pokud ne, tak já to udělám, protože je to velmi rychlé. Tak divergence, to je kátá derivace z káté složky vektorového součinu. Čili epsilon KLM ALBM. Vzhledem k tomu, že úvodní výraz je skalární, energie je skalár, že jo? Tak A krát B je vektor divergence, z toho udělá číslo. Čili žádný index nesmí zůstat. KK se vysčítá, LL se vysčítá, MM se vysčítá. Nezůstane kámen na kameni. Všechny indexy se posčítají, vždyť je to skalár. No tak proveďme tu derivaci, tady derivace součinu, že jo? Epsilon KLM DAL podle XK a BM nechám a druhý člen epsilon KLM AL nechám a BM podle XK. Tak nevím, jestli levou rukou, ale jo, nakreslím K. Čili takhle to vypadá. No jo, tady je KL. Tady je KL. Čili tohle dohromady je nějaká rotace. Jo? Vektorový součin gradientu s tím. Akorát, abych to mohl udělat tak LK, tak tady potřebuji pořadí toho epsilonu LK, že jo? Nebo KL, jo, když je to gradient, tak to je první, druhý. KL potřebuju, takže to M takhle odstěhuju jednou po druhý. Když ho odstěhuju dvakrát, tak se nic nezmění. Epsilon MKL DKAL a pokračuje to BM. Tak to je první člen upravený. Druhý člen, tady je taky nějaký vektorový součin gradientu s M. KM potřebuju mít pořadí. KM, no tak to L odstěhu pryč, to mi tam vadí. To je jedno stěhování, čili minus epsilon KM DK BM a zůstane tam AL na odset. A jsme hotoví. Protože tohle, to je rotace A, která složka KL, KL, M ta složka. Minus. A tady taky, že jo? KM, KM, či to je vektorový součin, takže to je rotace B, L ta složka. Přesem se sčítá, takže tady je skalární součin vektoru B s tou rotací. Mínus, tady se přes L sčítá, to je skalární součin A s tou rotací. A krát rotace B. Takže jsme odvodili, že divergence A krát B rovná se B krát rotace A méně A krát rotace B. A to přesně takový tvar tady máme. E krát rotace H minus H krát rotace E. Takže tohle je divergence H krát E. A my jsme potřebovali divergenci do rovnici kontinuity. Tak to odsuneme doleva. D rho V podle T EM rovná se, jo, méně divergence H krát E
se rovná méně je q krát e. Tak a Ester by řekl, že pro rovnici kontinuity je to hnusný, když je tady mínus, že jo? No tak otočíme znamínko tady v tom vektorovém součinu a budeme to mít s plusem. Takže elektromagnetické pole splňuje rovnici kontinuity méně je q e. Či takhle to vypadá pro částice, takhle to vypadá pro pole. Takže toto je tok energie e krát h. Někdy se označuje písmenkem s. Říká se mu Poyntingův vektor. Tok energie, jednotka joule na metr čtvereční a sekundu. Jako každý jiný tok. Jo? Joule na metr čtvereční, sekundu, tok energie, Poyntingův vektor e krát h. Tok energie. Všimněte si, že ani u částic, ani u polí nedochází k zachování energie. Pojďme to napsat tedy do závěru všechno, jak to krásně vypadá. Takže budeme mít d podle t hustoty energie částic plus divergence toku energie částic rovná se ohřev těch částic způsobený hustotou Joulova výkonu pro pole časová změna hustoty elektromagnetického pole plus tok energie divergence toku energie elektromagnetického pole je méně je QE, kde hustota energie částic je jedna polovina rho u na druhou, to je hustota kinetické energie plus hustota vnitřní energie. Hustota energie elektromagnetického pole je půl ED plus půl HB, elektrická a magnetická komponenta. Tok energie částic je tok kinetické energie, rho U na druhou U. Každý tok je hustota krát rychlost plus tok vnitřní energie plus tok tlakové energie plus tok tepelné energie. A hustota energie tok energie elektromagnetického pole je Poyntingův vektor E krát H. Či takhle dohromady máme zákon zachování energie, který má částicovou část, polní část. V částicové části najdeme ty klasické energie, hustotu energie, vnitřní energii. V polní části najdeme půl ED, půl HB energie. Co se týče toků, no tak toky v té klasické části jsou ty běžné toky, kinetické energie, vnitřní energie, tlakové energie, tepelné energie. Tohle jsem neodvozoval, protože to bych s tím strávil hodně. Musel bychom zavést nerovnovážnou statistiku a v ní to odvozovat. Ale tok energie elektromagnetického pole jsme si odvodili, že E krát H Poyntingův vektor, ale dejte pozor, když vám někdo bude říkat, že tok energie E krát H, tak to platí pouze za to lineárního předpokladu. Jo, ten tam byl velmi důležitý. Jestliže nebude platit lineární vztah, nebude to takhle jednoduché. No a pokud to oboje sečteme dohromady,
tak dostaneme globální zákon D podle T. Tyhle ty dvě rovnice, když sečteme, tak dostaneme D rho V podle T plus divergence toku energie rovná se nula, což je ta krásná rovnice kontinuity, jak bychom si vždycky přáli, napravo s nulou, náhrně čitelná hustota energie, tok energie, ale nesmíme zapomenout, že ta hustota energie je hustota kinetické energie plus hustota vnitřní energie plus hustota energie elektrického pole plus hustota energie magnetického pole. Tohle to všechno tam je obsaženo. A tok energie bude tok kinetické energie, tok vnitřní energie, tok tlakové energie, tok tepelný a tok elektromagnetické energie E krát H. Teprve pak vám to dá krásně napravo nulu, když se tam odečte jednou to plus je Q, po druhé to minus je Q a máte celkový zákon zachování energie. Takže závěr je, že ani vodivá tekutina, ani elektromagnetické pole energie nezachovávají. Napravo té rovnici kontinuity není nula. Teprve součet obého dohromady mi dá napravo nulu a kontinuitu, jak bych si přál. Tak asi uděláme přestávku teď a po přestávce si uděláme zákon zachování hybnosti, který je trošičku složitější. A tady si to odvodíme celé, jak pro tu částicovou, tak pro tu polní část. A proč je to složitější? Když jsme měli hmotu, náboj, energii, to byly skalární veličiny. A tok skalární veličiny je jasný, tam přidáme prostě rychlost a máme tok. Ale hybnost je najednou vektorová veličina, že jo? No a tok vektorový veličiny bude tenzorová veličina. Takže to bude mít tenzorový tvar a docela se s tím vyřádíme a ukážeme si teda po přestávce, jak vypadá zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole, jak vypadá zákon zachování hybnosti vodivé kapaliny. Samozřejmě se ty hybnosti nebudou zachovávat, napravo budou nějaký divný členy a když sečteme tu kapalinu s tím polem, tak teprve dostaneme napravo nulu. Tak, přestávka. Tak, budeme se zabývat zákonem zachování hybnosti. Takže tou klíčovou veličinou bude hybnost MV. A když přejdeme k hustotám, tak hustota hybnosti bude vektorová veličina. Buď se označuje pi nebo gamma, tak třeba gamma je dobrý. Gamma se bude rovnat vlastně limita, když delta V jde k nula, z hybnosti v objemové jednotce. Je to stejně jako byla hustota energie, hustota hmoty, hustota náboje, tak teď máme hustotu hybnosti. Jo? No a hustota hybnosti, no tak co se stane? Z hmoty se stane hustota, když ta hustota nemá žádný index, tak je to hustota hmoty. Jo? No a z rychlosti se stane střední hodnota rychlosti. Čili rho u je hustota hybnosti. MV je hybnost, rho u je hustota hybnosti. No jo, ale dosud jsme měli náboj, hmotu, částice, energii, to byly všechno skalární veličiny. Tohle je první veličina, vektorová. No tak to budeme muset vzít nějak po složkách, že jo? Či budeme se zabývat k tou složkou hustoty hybnosti, rho u k, a pro ní budeme nějak hledat zákon zachování. No tak jasně, že budu potřebovat tedy d gamma k podle t a převést to na nějaký ty divergence a sestavit rovnici kontinuity. No jo, ale to teda musím udělat d podle t rho u k a budu potřebovat znát časové změny hustoty a časové změny rychlostních polí.
Časové změny hustoty, s tím se potykáme rychle. To je rovnice kontinuity, to už máme pro hustotu, pro hmotu. Ale časové změny rychlostních polí, ty musíme někde znát. Takže to je vlastně změna rychlosti, to je pohybová rovnice. Čili já budu potřebovat pohybovou rovnici nejdřív. Tak pojďme na pohybovou rovnici. No tak standardně je to M dv podle dt je síla. Když přijdeme k hustotám, tak to bude ρ du podle dt je hustota síly. Rozměr toho malého f je newton na metr krychlový. I síla může mít svoji hustotu. Jo? Všechny hustoty jsou na metr krychlový. Newton na metr krychlový. No a levou stranu tu umíme, ne? To je úplná časová derivace, to je ta parciální plus konvektivní odproudění. Že z rychlosti se v hustotách stalo U, to je jasný. Rychlost byla rychlost jedné částice, U je nějaká rychlost kontinua. No a napravo bude hustota sil. No a teď je na nás, jaký síly my připustíme. Tak já si myslím, že určitě tak nějak zpěty vůči termodynamice musíme připustit tlakovou sílu. Budu to psát nahoru do závorek, abych měl dole volný pole pro indexy. Jo? Abych ty x, y, z nebo první, druhá, třetí se mi nemixovaly s tím označením. No a protože jsme na elektrofakultě, tak tam dáme Lorentzovu sílu, hustotu Lorentzovy síly. Čili zase vlastně budu mít nějakou vodivou tekutinu, na kterou působí elektromagnetické pole. Pak by tam mohla být hustota gravitační síly, samozřejmě. Jo? Ale myslím si, že bližší našim cílům bude Lorentzova síla, prostě nabitá tekutina, vodivá, která reaguje na elektrický magnetický pole. Pokud se to magnetický pole neuplatňovalo u energie, tak u hybnosti samozřejmě, jo, magnetický pole mění směr rychlosti, mění hybnost, či to tady bude všude. Tak kolik tyhle ty dva členy budou? Tlaková síla, já nevím, možná jsme už někde odvozovali. Jak je to s tlakovou silou? Síla tlaková, jenom takhle ve velikostech, to je tlak krát plocha, ne? Je to tak, že jo? Nějaká plocha, na kterou působí delta FP. A hustota? Tak hustota bude dělená objemem, což bude P krát delta S a ten objem to je plocha, která se posunula o delta L. Takže ve výsledku to bude nějaký delta P ku delta L. Čili změna tlaku s dílkou. Když to rozmyslíte přesně, tak ta tlaková síla ve třech dimenzích bude teda gradient tlaku a bude mířit do prostoru s menším tlakem. Když máte tlakovou výši, no tak ten vítr míří k tlakový níži, čili mínus. Já nevím, jestli jsme to někde už měli nebo neměli, ale tlaková síla je mínus gradient tlaku, hustota tlakové síly. A to ani není pro nás zase tak extra důležitý, jako ta Lorentzova síla. A tu my umíme. Lorentzova síla je QE plus QV krát B, že jo, to je základní kurz. A my z toho uděláme hustoty. Když potřebujeme hustotu Lorentzovy síly. No tak z toho prvního výrazu z náboje bude hustota náboje. Z toho druhého výrazu z náboje bude hustota náboje. A když vezmu množství síly v objemové jednotce, tak tady se mi z té rychlosti stane ta kontinuální rychlost, ta průměrná rychlost U krát B.
Ale hustota náboje, násobená polní rychlostí, to je přece tok náboje. Každý tok je hustota veličiny krát rychlost. Takže hustota Lorenzovy síly je hustota náboje krát elektrické pole plus tok náboje, neboli proudová hustota, vektorově s magnetickým polem. Takhle vypadá hustota Lorenzovy síly. Takže my máme k dispozici vlastně dvě rovnice. První je rovnice kontinuity, d rho podle t, plus divergence rho u rovná se nula. A druhá rovnice je pohybová rovnice, rho du podle t, plus rho u gradient na u se rovná méně gradient tlaku plus rho qe plus je qe krát b. Toto dohromady je hustota Lorenzovy síly. Z té první rovnice mohu určovat časové změny hustoty, z té druhé rovnice časové změny rychlostních polí. A to je všechno, co potřebuju, protože my chceme zákon zachování hybnosti. Čili my potřebujeme časovou změnu hustoty hybnosti. Zákon zachování hybnosti, takhle bude začínat ta rovnice kontinuity, ne? Tady vždycky začíná časová změna hustoty té veličiny. Hybnost je hmotnost krát rychlost. Hustota krát rychlostní pole, to je hustota hybnosti. No a tam nám výjdou snad nějaký divergence, budeme věřit a doufat do budoucna. Tak pojďme na to. Tak proderivujeme d rho podle t uk plus rho duk podle t. Tohle. Já tam nechci časový derivace. Já chci mít časová změna jsou divergence, že jo? Chci rovnici kontinuity sestavit. Či tyhle časové derivace vyjádřím z jedničky z rovnice kontinuity. D rho podle t. Takže tam bude minus divergence rho u krát uk. A ani tyhle ty časové derivace tady nechci, tak ty budu vyjadřovat z té dvojky. Čili takhle celý tohle 100 napíšu z dvojky. Takže to bude, když tohle vypočtu, tak tohle půjde doprava, tak to bude minus, aha, tadyhle, minus rho, ne, to vyjadřuju, pardon, jo, takže minus rho, u gradient na uk, píšu k tou složku, minus k ta složka tlaku, plus k ta složka Lorenzovy síly. Tak snad je vidět, co jsem udělal. Časovou změnu hustoty jsem vyjádřil z rovnice kontinuity, jako minus divergence rho krát u. Na časovou změnu rychlostního pole, to jsem vzal šmahem i s tím rho, jsem vyjádřil odsuď. Čili to je minus rho u gradient na u, ale píšu kátou složku. Minus gradient tlaku, píšu kátou složku, plus Lorenzova síla, píšu kátou složku. Tak pojďme se podívat, co se nám tady urodilo. Tak kátá složka, tak index k je svatý, ten už nesmím nikde použít, že jo? To je ta složka, kterou počítám. Takže tu divergenci tady musím použít už LT index. Méně DL rho UL UK, to je první člen. Minus rho, tady je u gradient, zase už nemůžu použít index k, ten už tady mám, takže použiju l. UL
DLUK minus DKP plus FKL. Tak a když se na to podíváte, tady je derivovaný rho UL. To bude třeba funkce F. A tady je nějaká funkce G. Čili F je derivovaná, G je nederivovaná. Jo? Ale tady je rho UL. To je funkce F, která není derivovaná. A tady je ta funkce G, která je derivovaná. Čili ty první dva členy není nic jiného než derivace součinu. Jo? Tady je tato kombinace derivovaná, tohle ne. Tady je to v obráceně. Tohle derivovaný není, tohle derivovaný je. Čili je tam derivace součinu. Oba členy mají mínus. Jo? Je to vidět, prosím vás? Obě derivace jsou LT. Funkce G je UK. Funkce G je UK. Funkce F je rho UL. Funkce F je rho UL. Jo? Funkce F je rho UL. Funkce G je UK. Je to evidentní derivace součinu. Ty indexy nemusím s ním nic dělat. Vidí všichni, že je to derivace součinu? Jo? Tady je derivovaný rho UL, tady není derivovaný rho UL. Tady je derivovaný, tady není derivovaný UK, tady je derivovaný UK. Tak, pojďme to tedy sjednotit. Takže to je minus derivovaný rho UL UK. Minus derivovaný P plus FKL. To by byla pěkná divergence, už ne, už tady jsou derivace něčeho. A tady taky jsou derivace něčeho, ale co je nepříjemný, tady jsou derivace podle L a tady jsou derivace podle K. A to já musím sjednotit, to nemůže být stejný v té divergenci. No, takže jo, tak to nějak vymyslíme. A celkem je to jednoduchá záležitost, tak já budu pokračovat tady. Se rovná méně D podle XL, to je tohle. Tady napíšu rho, seřadím to podle abecedy UKUL. Tady je plus P, ale tady byla derivace podle K, že jo? To je špatně. Tak já tady přidám delta KL. Zkuste si to roznásobit. D podle XL, delta KL. No to s tou udělá D podle XK. K musí být rovno L. Či tímhle trikem jsem ty derivace sjednotil. No a tady je něco, o co tu nevíde. Plus FK L, K, ta složka Lorentzovy síly. Tak jsme hotoví. Když si přečtu začátek a konec, tak jsem časovou změnu napsal jako nějakou divergenci. Přepišme teda ty prostorové derivace taky doleva. A máme závěrečnou formuli. D podle T rho UK plus D podle XL P delta KL plus rho UK UL rovná se K ta složka hustoty Lorentzovy síly. Tak to je zákon zachování hybnosti.
Tady je hustota hybnosti. Tady je tok hybnosti. No a na první pohled vás zaujme, že ten tok je tenzorovou veličinou, má dva indexy, že jo? A to by nás nemuselo moc trápit, protože když jsme měli hustotu náboje, no tak jsme tomu přiřadili tok náboje, který byl ρ q krát u. Jo, čili tomu ρ q jsme přiřadili ρ q u k třeba, nebo UL, to je jedno. Čili když máme skalární veličinu, tak tok je vektorová veličina. Hustota energie, tok energie. Hustota hmoty, tok hmoty. Hustota náboje, tok hmoty. Ale když mám najednou hybnost, tak mám hustotu hmoty krát kátá složka rychlosti. Jo? Tohle mi musí týct. Či tři veličiny mi musí týct. Rho ux, rho uy, rho uz. A rho ux může týct. Jo, představte si, takhle foukám ve směru osy x, tam je nějaký systém a to foukání se jako rozprostře do x, y a z. A z osy y taky, z osy z taky. Či najednou já to popíšu devíti veličinama. Každému tomu toku, každý té hustotě hybnosti přiřadím tok. Či přibyde tam rychlost. Je to stejný jako tady. Akorát tady byla skalární veličina, tak rychlost přibyla, byl z toho tok. No tady je vektorová veličina, rychlost přibyde, je z toho tenzor. Jo, či tohle to mi popisuje, jak kátá složka hybnosti teče v L-tém směru. Jo, toto je kátá složka hybnosti, kátá hybnost a tohle je LT tok. Takže nutně to musí být tenzorová záležitost už, proto se tomu v té hranaté závorce říká tenzor toku hybnosti. Tenzor toku hybnosti. Tenzor toku hybnosti. Pojďme to ještě udělat do absurda. Když budu mít moment hybnosti, to jsme si ukazovali, že je vektorový součin. To je antisymetrický tenzor druhého řádu, že jo? Či to samo o sobě je dvouindexová veličina. Když budu mít moment hybnosti, L rovná se R krát P, no tak to jsou vlastně LKL XAPL méně XLPK, takováhle matice. Takže tok tenzorový veličiny tam bude LKL UN. Je to tříindexová veličina dokonce, tenzor třetího řádu. Čili každý tok mi přivýší jeden index. Když budete mít skalár, energii, náboj, hmotu, tak tok bude vektor. Když budete mít vektor, tok bude tenzor druhého řádu. Když budete mít tenzor druhého řádu, tok bude tenzor třetího řádu. A tak dál, a tak dál. Ten tok vlastně znamená, že k té hustotě té veličiny přibyde jeden index, rychlostní pole se tam přisadí. Tady je to krásně vidět. Rho UK, já mám barvičky. Rho UK je hustota hybnosti, co mi zajímá. Ta tady zůstala, ale stal se z ní tok, přenásobený rychlostním polem. Ta hybnost, ať foukám ve směru osy x, teď tam je nějaký terč, a to foukání se mi rozprostře do x, y, z, to začne týct. A stejně tak z ostatních os. No a pak tam přibyl takový statický člen, tlak. No samozřejmě, že když dáte do proudící vody list papíru, tak na něj působí tlak, jak ten statický tlak, tak dynamický tlak od toho proudění. To vám všechno bude na ten list papíru působit. Či celkový tlak, který působí na tu věc, je vlastně daný jak statickým tlakem, tak dynamickým tlakem. Či ten tenzor toku hybnosti mě vlastně říká, jaké je tlakové působení.
Takže tok hybnosti je totéž, co tenzor toku hybnosti, je totéž, co tenzor tlaku. Či tlak už není skalární veličina. Ten klasický tlak, jak ho notoricky známe, ten je na diagonále. P delta KL. P, takhle na diagonále. A je to doplněno ještě dynamickým tlakem, který se liší podle směru. Když budu mít papír, bude tam šikmý proudění, no tak mi tam bude působit tlaková síla šikmo, že jo, tenzorovýho charakteru. Takže vlastně to celé vypadá takhle krásně. No a celý tohle, co se bude teda označovat symbolem TKL. Takže je to tenzor toku hybnosti nebo tenzor tlaku. Zatím tam nemusím psát, že jde o částice, protože nic jiného nemáme. Až za chviličku budeme mít částice i pole, tak u tohle tenzoru tady budu vpravo nahoře do závorky psát písmenko P, že je to od particles, anebo EM, že je to od elektromagnetického pole. V tuto chvíli je to ještě jedno, protože mám jenom částice. Takže tam nepíšu nic, abych vám z toho nedělal bordel. Tak, pojďme teda tohle zapsat krásně, elegantně. D, ro, UK podle XL plus D podle XL TKL rovná se FKL. Ten tenzor TKL si všimněte, že je symetrický. Když zaměníte KL, tak se nic nestane. UK, UL. To je hodně důležitá záležitost, že je symetrický. V matematice to znamená, že vlastní čísla budou reálná a vlastní vektory budou navzájem kolmí. To budeme ještě dělat v této přednášce, ne dneska, asi příště. Ale ve fyzice to znamená, že se ta tekutina nebude sama od sebe roztáčet. Kdyby ten tenzor nebyl symetrický, nemohl by platit zákon zachování momentu hybnosti. Či ve fyzice to, že je to symetrické, má hlubší význam. Tenzor toku hybnosti musí být symetrický, jinak by se ta kapalina sama od sebe roztáčela. A to by se nám moc nelíbilo. No jak tohleto můžu zapsat ještě elegantněji? No tak když přehodím ty indexy a napíšu d rho uk podle xl, podle, co to tady píšu za blbosti, podle času samozřejmě. Jo, časová změna je tam. Plus D podle XL TLK je FKL. No tak tady je sčítání přes nejbližší index. Derivace podle X, TX a tak dál. Plus derivace podle Y, TY a tak dál. No to je stejný, jako byla ta divergence dřív, ne? Jenom tam pokračují nějaké indexy. Kdybych to K takhle na chviličku skoval, abyste ho neviděli, tak řeknete, to je divergence. Jo? Podle první s první, podle druhý se druhý. A je tam něco navíc. No tak to napíšeme takhle. D rho U podle T plus skalární součin gradientu s tenzorem T se rovná hustota Lorentzovy síly. A je to hotový. Či takhle vypadá zákon zachování hybnosti. Krásná rovnice kontinuity, jak má být. Tady je časová změna hustoty hybnosti, to by tady mělo být. Tady je divergence toku hybnosti. Akorát divergence z vektoru je skalár a divergence z tenzoru bude vektor. Jo? Protože sčítáme přes ten nejbližší index, ten zmizí a zůstane tam jeden index K. No a pokavať to teda zapíšu, jo, super elegantně, pro další použití, tak budu mít D gamma podle T plus skalární součin gradientu s tokem hybnosti je hustota Lorentzovy síly. A musíme zapsat, co je co. Gamma je hustota hybnosti, čili hybnost je mv, tak hustota je rho u.
A téčko, tak když to budu psát otrocky takhle TKL, tak je to P delta KL plus rho UKUL. No a kdybych to chtěl zapsat, jo, elegantně jako matici, no tak to je tlak krát jednotková matice plus rho a tenzorový součin U s U. Takže takhle vypadá zákon zachování hybnosti vodivé kapaliny. Hustota hybnosti, tok hybnosti, neboli tenzor tlaku. A na pravé straně hustota Lorentzovy síly. Samozřejmě, že se mi hybnost nezachovává. Teď to je Newtonův pohybový zákon. Působí-li síla, mění se hybnost, že jo? Tak nemůžu čekat zákon zachování hybnosti. Tady působí Lorentzova síla, tím se mění hybnost. Takže ta rovnice kontinuity má napravo tu působící Lorentzovu sílu, která mění hybnost. Žádné překvapení. No a logicky bychom čekali, že u elektromagnetického pole najdeme podobný zákon, kde napravo bude mínus hustota Lorentzovy síly, pak to všechno posčítáme. Dostaneme krásnou nulu pro soustavu pole plus částice. No a to si uděláme. Akorát musíme vyšpekulovat, co v tom elektromagnetickém poli bude hustota hybnosti a co v tom elektromagnetickém poli bude tenzor toku hybnosti neboli tenzor tlaku. Ale i to bude zajímavý, protože magnetický pole působí nějakým tlakem třeba ve slunečních skvrnách. Elektrický pole působí tlakem. Čili znát ten tenzor tlaku pro pole, to bude docela výhra. Jo? Tak já tady zatím asi nebudu dělat ty indexy P, anebo jo. Takže tohle se bude týkat částic. A je to finále, tato tabulka, takhle je to hotový pro částice. A stejnou tabulku budeme potřeba pro elektromagnetická pole. Zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole. To je nádherná věc, že elektromagnetické pole je nositelem energie, hybnosti a podobných věcí. Představte si, že budu mít elektron, a tady o kus dál druhej, a já s tím elektronem takhle škubnu, jo, nějak s ním zacloumám. Tak co se stane? Chvilku se nebude dít nic, a za chvilku sebou škubne synchronně ten druhý elektron, takový malý zázrak. Jo, jakoby. Jenom, že to není žádný zázrak. Já jsem dodal tomuhle elektronu energii, hybnost, moment hybnosti. On ji předal elektromagnetickému poli tady. To elektromagnetické pole je nositelem energie, hybnosti a momentu hybnosti. A po určité době to elektromagnetické pole tyto atributy předalo tomu druhému elektronu. Takže chci-li napsat zákon zachování energie, hybnosti, momentu hybnosti, tak musí mít tyto zákony jak pro ty částice, tak pro to pole. Teprve jeden celek je všechno. Pole může přenášet energii, hybnost, moment hybnosti. To není žádná fiktivní matematická konstrukce. To je fyzikální realita, pakliže je to nositelem energie, hybnosti a momentu hybnosti. No a jestli jsme řekli A, tedy jak vypadá zákon zachování hybnosti pro částice, no tak musíme říct to B, jak vypadá zákon zachování hybnosti pro pole. Takže to je druhá stránka té mince. Tak já to smažu a vrhneme se na zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole. Jo. Tohle nesmažu. I když možná k tomu taky dojde nakonec, protože budu potřebovat velkou tabuli. Vy to máte zapsáno, tak já to smažu taky. Na chvilku na částice zapomeneme a uděláme to samé pro elektromagnetický pole. Tak, jdeme na to. Či nadpis je hybnost elektromagnetického pole. No tak normální hybnost je MV. To je v mechanice.
tak v poli, no a pak jsme k tomu přešli ke gamma, P, který bylo hustota krát U, že jo. Tak jak to bude v elektromagnetickém poli? Hybnost bude MC. Elektromagnetický pole se šíří rychlostí C. Možná namítnete, že nemá hmotu. To není pravda. Elektromagnetický pole nemá klidovou hmotnost. Pohybovou hmotnost má, že jo? Pohybová hmotnost, to je dáno energií. E je MC na druhou. A Lmach pole má energii, tím má i hmotnost, pohybovou hmotnost. Či to je ta pohybová hmotnost, tohleto. No a když k tomu přejdeme k hustotě hybnosti elektromagnetického pole, no tak to bude hustota hmoty toho pole krát C. No hustota hmoty, to zní hrozně. Já už jsem tady mohl tu hmotu vypakovat. M je energie lomeno C na druhou. Aby mi tam neškodila ta hmota, protože ono to vypadá tak divně, že jo. Energie pole, s tím je každej smířený. No tak to udělám až tady. Čili hustota hmoty bude hustota energie lomeno C na druhou. My jsme tu energii značili dvojitým V, aby nedošlo ke kolizi s elektrickým polem. Jo? Či já to tady radši napíšu oběma způsoby, aby bylo vidět, že toto E není intenzita elektrického pole samozřejmě. No tak to tam dosaďme. Čili hustota hybnosti elektromagnetického pole, to je ρ v c lomeno c na druhou. A věděli byste, co je ρ v krát c, hustota energie krát rychlost šíření. Hustota krát rychlost je vždycky tok té veličiny. No, takže tady je vlastně tok energie lomeno c na druhou. Jo, hustota energie krát rychlost šíření, to je tok energie. Ale tok energie jsme si tady před přestávkou odvozovali. Tok energie v Lmach poli je E krát H, Poyntingův vektor. Čili tok energie je hodně podobný vlastně hustotě hybnosti. A co s tím C na druhou? Tak v elementárních kurzech fyziky se z Maxwellových rovnic odvozí elektromagnetické vlny a tam se ukazuje, že C na druhou je 1 lomeno epsilon mí. Vzpomínáte si? Dělá se to někde ve fyzice 2. No jo, takže tady máme epsilon E krát mí H. To je D krát B. Konečně jsme na to kápli. Takže jsou dva důležitý vektory. S je E krát H, to je tok energie. Rozměr S je joule na metr čtvereční sekundu. Tok je vždycky ta jednotka na plochu a čas. A gamma je D krát B. Když vezmu ty druhý vektory a udělám vektorový součin, tak je to hustota hybnosti pole. Rozměr gamma bude hybnost, to je hmota, ne kilometr, kilogram, metr za sekundu a je to hustota hybnosti na metr krychlový. Takže v elektromagnetickém poli, když vektorově pronásobíte intenzity, dostanete tok energie. Když vektorově pronásobíte indukce, dostanete hustotu hybnosti. Čili vektorový součin intenzit je tok energie.
vektorový součin indukcí je hustota hybnosti pole. No a další postup je teda jasný. Napíšeme si Maxwellovy rovnice. Teď tam musíme už psát i kvéčka. Protože bez kvé je to hustota hmoty. Jo? S kvé je to hustota náboje. Rotace E rovná se méně dB podle T. No a já toužím potom zkonstruovat zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole. Čili já potřebuji časovou změnu hustoty hybnosti elektromagnetického pole. No tak to je časová změna z D krát B. A převíst to nějak na ty divergence, abych měl zase patřičnou rovnici kontinuity. No tak to je derivace součinu. D, D podle T krát B plus D krát DB podle T. To je asi všem jasný. No a DD podle T to dosadím z Maxwellek. A DB podle T to dosadím taky z Maxwellek. Takže budeme mít, tím se zbavím těch časových derivací. Já to chci převíst na divergence, ty časové derivace musí pryč. Takže DD podle T rotace H méně je Q vektorově z B plus D krát a DB podle T je minus rotace E. Takže to bude méně JQ krát B. S tím už nic neudělám. To je nějaká, o co se ta kontinuita nezachovává. Že jo? To je dokonce kus té Lorentzové síly. Jo, ten magnetický, hustota Lorentzové síly. To je. Tak to je na dobré cestě, ale pak tam máme zvěrstva. Plus rotace H krát B minus D krát rotace E. No a z toho chci udělat nějaký divergence, že jo? Čili ty prostorové derivace dát před všechno. No tak to nemůžu dělat jinak teďko, než že tu tabuli smažu a rozepíšu si to po složkách. Aby jsme se učili tu epsilon delta gymnastiku, takže už na to máte, abychom to komplet odvodili. Takže nechám všechno smažu, kromě té rovnice, kterou budeme upravovat, Maxwellky, no ještě je budu potřebovat, ale vy je znáte z paměti samozřejmě, takže se s tím nemusíme trápit. Tak jdeme do KT složky. Časová změna KT složky hustoty hybnosti elektromagnetického pole rovná se. No tak to JQ krát B, s tím nic dělat nechci. Tak to takhle jenom napíšeme. JQ krát B, KT složka. To jsem rád, že to tady vyšlo. To je kus hustoty Lorentzové síly, to je ta magnetická část. Ta elektrická by se měla někde ještě vynořit. No tak jasně, v těch částicích tam bylo plus, že jo, takže tady musí vycházet mínus. No a teď se jdeme vrhnout na tyhle ty hrůzy. Takže tady je rotace H krát B, vektorový součin. Čili každý vektorový součin epsilon KLM rotace H, L, ta složka. Co tam bylo dál? Bčko. B,
m ta složka minus epsilon k ln vektorový součin d krát dl rotace e m ta složka. Tak teď musím rozepsat tu rotaci, či plus epsilon k ln l ta složka epsilon l, no a pokračuji nějakýma písmenama, které ještě nemám. No, tak asi OP třeba. OP rotace DO na HP a tady je BM minus. Opisuji epsilon KLM DL a tady mám dělat M tou složku. Takže epsilon M, nějaký další dva písmena, OP, DO, EP. Tak první člen opíšu. Tak a tady bych chtěl použít takovýto epsilon delta, ale tam musí mít index na prvním místě shodný, že jo? Či to udělám tak, že to L přesunu dopředu, tím se z toho stane mínus. Tak s tou dělám plus, to by bylo LKM, ještě zaměním ty K a M. Víte, jak já to udělám? Jestli chci mít L vpředu, tak takhle skáčkem dvakrát od pochodu, aby mi tam zůstalo plus. Epsilon K, epsilon L, MK a zvítězil jsem. Jo, nechci mít mínusy zbytečně, takže místo, abych L stěhoval dopředu, tím by se mi tam dostalo mínus, tak K odstěhuju až dozadu. Jo, dvakrát po sobě mínus, mínus je plus. LMK, epsilon LOP, to je připravený, bude působit na DOHP BM mínus. Tak tady potřebuju do té věty M mít vepředu, takže takhle s ním půjdu jednou, dvakrát, tak to mi tam mínus zůstane a bylo by tam epsilon k, epsilon mkl, tak z toho udělám epsilon mlk, bude to s plusem. Doufám, že chápete, co jsem udělal, nechci se tady babrat s těma mínusama, takže m jsem odstěhoval jednou, dvakrát, to je plus, a pak jsem ty kl přehodil záměrně, abych tam měl. To s plusem, epsilon MOP a působí na DO EP, ale někde jsem tam vynechal tu indukci, takže tadyhle takhle doflákneme DL. Hotovo. Tak nasadíme delty. Takže přes L se vysčítá, to tam nebude, bude tam delta MO, delta KP, mínus v obráceně, delta MP, delta KO. To celé bude působit, tam nemusí být závorka, DOHP, BM plus a tady to deltové šílenství bude LO KP minus obráceně
Delta LP, delta KO, působící na DO, EP, DL. Prosím vás, ty závorky tady ukazují, že ta derivace se týká jenom toho H, ne toho B. A tady ukazují, že ta derivace se týká jenom toho E, ne toho D. Se rovná minus. A teďko dostaneme 4 členy. Pojďme nejprve tímhle tím roznásobovat. Podstatný je začátek tabule, že píšu K tou složku. Čili K mi nesmí zmizet, K tam musí zůstat. Takže tahle delta mi říká, P se stane Káčkem. Čili tady z toho výrazu plus D H B, to je jeho struktura, tak index P se musí stát K. Čili tady bude HK. Jo, P se musí stát Káčkem. A druhá delta mi říká, O a M musí být stejný. Či buď to v oboje budu psát O, nebo v oboje M, anebo v oboje L, protože už není důvodu jít do těch dalších písmenek. Tak to je první člen. Druhý člen má znamínko mínus. Zase má strukturu D, H, B. A první, co musím vyřešit, je index K. O se musí stát indexem K, ten nesmí zmizet. Takže si ho vyhledám, tady je O, takže z toho se stane index K. A zbytek je mi šumák. M a P je stejný, či tohle s tímhle je stejný. Buď to v oboje M, v oboje P, no tak tam šoupneme to L, naše oblíbené. Takže to je druhý člen. Třetí člen má znamínko plus. A zase nejprve budu dekodovat káčko. Index P se stane K. Struktura toho výrazu je D, E, D. A P se má stát káčkem. Či tady bude u toho E index K. No a pak je tam, že O a L budou stejný. Či v obě O nebo v obě L. No tak hádejte, co použiju. V obě L samozřejmě, jednocuju to na L, ty sčítací indexy. Na poslední výraz je mínus. Struktura D, E na D. Index O se má stát K. A zbylí jsou stejný, takže budou třeba L. No a jsme téměř blízko cíli. Jenom téměř. Ještě pár operací musíme udělat. Takže tady udělám takhle rovnítko v kroužku. A protože tabule dole nepokračuje, tak všechno ostatní smažu. Musíme si pamatovat, co jsme počítali. A budeme pokračovat zase nahoře. Já jsem tam nechal, co jsme počítali, aby jsme věděli, kde jsme začínali kdysi. No tak ten první člen, jo, dobrý, je Q krát B, ten opíšeme. K ta složka. Tady přes L se vysčítá, K zůstane, to je dobře. Počítali jsme K tu složku. Akorát se mi to moc nelíbí. Protože já bych potřeboval divergence, já bych potřeboval derivace v obojího mít to skovaný v té derivaci. Jo. No tak to napíšu jako derivaci součinu plus DL HKBL. Ale to není přesně to též, že jo. Protože tady bylo derivace jenom H. Tak musím odečíst minus HK DL, BL. Takhle tohleto celý jsem přepsal tenhle ten výraz.
pokud to nejste schopni zdekodovat, tak bych vám napsal, že jsem udělal tohle. F s čárkou G jsem napsal, že FG s čárkou minus FG s čárkou. To jsem s tím udělal. Udělal jsem derivaci součinu. Či tu derivaci od jedné proměnné jsem vrazil ke oběma a odečet jsem to, o co jsem se splet. Taky si zúplnění. Jako se dělá zúplnění na čtverec, odečte to, co se tam dali navíc. Tak tady tu derivaci napíšu k obojímu, ale musím odečíst ten zbytek. Je to derivace součinu vlastně. Jo, rozumíte tomu? Tady ta derivace byla jenom u prvního členu, tak ji dám k oběma a odečtu ten zbytek, tu derivaci toho druhého. Je to jenom aplikovaná derivace součinu. Vidí to každej? Já se snažím z toho dělat ty divergence, že jo? Tohle to chci. To se mi líbí, to už se rodí divergence. Tohle se mi nelíbí, že jo, samozřejmě. Ale pokud si tady podíváte, co to je, to je divergence B, tak to je stejně rovný 0 a už se mi to líbí. Už jsem to převedl na tvar divergence. Jo, DL, BL, to je derivace podle X z BX plus podle Y z BY plus podle Z z BZ, to je divergence a ta je nulová. Takže super, jeden z těch čtyř členů fantazie máme ve tvaru divergence. Druhej. No. Tady nemůžu ten trik udělat, že jo, protože kdybych to udělal HLBL, tak budu odečítat derivaci BL podle XK a to není divergence, to není nula, takže tady tu cesta nepovede. Ale použiju zase to, co jsme používali předtím, že ta pole jsou slabá a jsou si vzájemně úměrná. Takže tady mám jedno pole derivovaný, jedno nederivovaný a my víme, že f kvadrát půl s čárkou je ff s čárkou. Jo? Takže tohle použijeme. Jestli jsou si sobě uměrný ty pole, tak tady využijeme toho, že tady jsou stejný indexy HL, BL. A tady je jeden derivovaný, jeden nederivovaný. No, takže to napíšeme jako minus DK jedna polovina HL, BL. To H a B se liší o konstantu. Takže napíšu třeba B je mý H. A budu tady mít mý H na druhou. Jo? A teď v tom H na druhou jedno H je derivovaný, jedno je nederivovaný. Tak to napíšu jako H kvadrát půl derivaci. Jo? Pojďme si to místo F psát v této symbolice. DK H na druhou půl. No tak to je derivace jednu polovinu vytknu, derivace vnějšku 2H, DKH. Takže půlky se zkrátí, H, DKH. Jedno nederivovaný, druhý derivovaný. To H musí být stejná funkce, což je, má tam index L v oboje. A že je to jednou H, jednou B, no tak jsme řekli, že je to sobě uměrný, čili to je to též až na konstantu. Takže i tohle to jsme převedli do tvaru divergence. Druhý člen nádhera. Tak povzbuzení úspěchy, jdeme na člen třetí. Takže tu derivaci DL dáme před obojí. No a tím jsem tam něco přidal, tak to musím zase ubrat. Minus EK DL, DL. Tohle se mi líbí. To je ve tvaru divergence. Tohle se mi brutálně nelíbí. Je to zase použití součinu derivací. Jo? Tady bylo derivovaný to první, nederivovaný to druhý. Tak derivuju oboje a odečtu z toho tohle. Ale to není tvar divergence. Takhle dohromady je to divergence D, že jo? Ale divergence D, to je hustota náboje. Takže já se těch derivací taky zbavím tady.
Takže tady je hustota náboje, kátá složka elektrického pole s mínusem. A tady, ono se tady krčí to mínus, já ho napsal, ta křída byla mokrá. Takže tady je E krát B, to je magnetická část Lorentzovy síly, a tady je mínus rho QEK, to je elektrická část Lorentzovy síly, či už to máme dohromady celou Lorentzovou sílu na té pravé straně. No a zbývá úplně poslední člen. No jo, ale to už je brnkačka, že jo. Jestli jsou ta pole slabá, tak E a D si je úměrný. Tady je stejný index, LL. Či tady je ta velšina derivovaná, tady není derivovaná. Takže půlku z kvadrátu napíšeme zase. Čili minus DL, EL, DL, půl. Tak jo. Takže teďko teda závěr. D podle T. To by bylo smutný. A tady je káčko. K musí zbejt v každém jednou. Jo, takže jenom v tom posledním, ty ostatní jsou dobře. V tom posledním byla derivace káta, tady musí být káta. Dobrý, díky. Tak se rovná. Mínus tenhle ten člen. S tím členem. To je dohromady kátá složka Lorentzovy síly. Použiju barvičky. Lorentzova síla. Lorentzova síla. Lorentzova síla, ale je to v hustotách všechno. Jsme v hustotách Lorentzové síly. Tak. Takže teďko je tady plus derivace podle XL HKBL. Takže to jsem použil ty použitý budou fialový. Tenhle ten jsem použil. Tenhle taky, ten je nulovej. Tak další je blbej, že jo? No, tak ten zatím nic. Tenhle můžu ještě použít. D podle XL, EKDL. Tenhle už jsem použil. A tenhle je blbej. Tak teď napíšeme ty blbý. Ty jsou plus, minus, derivace podle xk. Tady je jedna polovina skalární součin HB. Už jsem ho taky použil. A tady je jedna polovina skalární součin ED. A tady jsem neuzavřel závorku. Tak naděje fantastická, že jsme s tím hotoví, ale poslední kosmetická úprava. Časová změna hustoty hybnosti Elmach pole jsou nějaký divergence, to už je tady vidět. Ale jedna je podle XL a druhá je podle XK, to se mi nemůže líbit. Tak je všechny sjednotíme na XL.
Čili D podle T. Gamma K E M se rovná méně F K L plus D podle X L H K B L plus E K D L minus. A tady je podle X K, no tak máme delta K L tam dáme. Jedna polovina H B delta K L minus jedna polovina ED delta KL. Tím jsem to sjednotil na všechny derivace podle L. Přidal jsem tam delta KL. Tak, a teď do rámečku napíšu tedy výsledek. Ve výsledku nepochybně, aby to byla rovnice kontinuity, chceme mít ty divergence na levé straně. Či poslední úprava je, že s tímhle s tím půjdu doleva ze vším. D podle T už mi zůstává. Gamma K E M plus D podle X L. Takže když to převedu doleva, tak tohle bude s plusem, tohle bude s plusem. Takže jedna polovina ED delta KL. Od elektrického pole tady je EKDL, to nalevo bude s mínusem. Pak tam bude od magnetického pole, s plusem bude tenhle člen. A ještě EKDL, které bude s mínusem, se rovná méně hustota Lorentzovy síly K, ta složka. To je zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole. A tady vidíme tenzor toku hybnosti elektrického pole. Tady je tenzor toku hybnosti magnetického pole. Ne, já jsem to ještě jasně tak poskládal. Blbě. Elektrický, aha, HKBL. Já jsem tak dlouho sestavoval ty členy, abych měl nejdřív elektrický, pak magnetický, až jsem ten poslední napsal blbě. Ale to vidíte z předchozího řádku, že jo? Jsou tam dva elektrický členy, dva magnetický členy. Takže jak tuhle tu věc budeme nazývat celý, to už máme nacvičený z vodivé kapaliny. Takže tohle z toho dohromady, úplně všechno, je TKLEM. Je to tenzor toku hybnosti elektromagnetického pole. To je nejvýstižnější název, tenzor toku hybnosti elektromagnetického pole. Tady máme hustotu hybnosti elektromagnetického pole, v té divergenci je tok. Protože hybnost je vektor, tak tok je tenzor druhého řádu. Tenzor toku hybnosti elektromagnetického pole. Ale namlsání tím, co jsme viděli u částic, tak taky můžeme říct, že to je tenzor tlaku elektromagnetického pole. A stejně tak jako u částic, tam byly skalární členy a tenzorové členy. Byl tam ten klasický tlak plus ten dynamický tlak. Tak tady je to podobný. Tady máme to násobené jednotkou maticí, že jo? Či to jsou ty skalární členy. To je elektrický tlak, tlak elektrického pole. Tohle je tlak magnetického pole, to jsou ty skalární tlaky. A pak jsou tam ty tenzorové, ty jsou složitější.
tenzorová část magnetického tlaku, tenzorová část elektrického tlaku. Ale ty skalární části se někdy značí tlak elektrického pole až sem tlak magnetického pole. No a protože tento tenzor poprvé odvodil James Clerk Maxwell, tak má ještě třetí název, Maxwellův tenzor, a někdy se říká Maxwellův tenzor pnutí, protože nám popisuje vlastně ty tlakové poměry elektromagnetického pole, jak se to pole chová jako napjaté prostředí a pne nám, až způsobuje pohyby částic. Kdybych tohleto chtěl zapsat krásně kompaktně, tak napíšu D podle T z gamma od elektromagnetického pole plus divergence z tenzoru elektromagnetického pole, tenzoru tlaku nebo tenzoru toku hybnosti nebo Maxwellova tenzoru, se rovná méně hustota Lorentzovy síly. To je rovnice kontinuity, jak vyšitá. Jo? Tam je všechno. Hustota hybnosti, tenzor toku hybnosti a jak se to nezachovává Lorentzova síla. Tak k tomu musíme napsat, co znamená tady k tomu zápisu to gamma. To je D krát B. To jsme si odvozovali. Čili hustota hybnosti pole je D krát B. Napravo ta hustota Lorentzovy síly, to je rho QE plus JQ krát B. Elektrická magnetická část. No a celý ten Maxwellův tenzor TKL EM má elektrické členy, jedna polovina ED skalárně delta KL méně EKDL tenzorová část a magnetický plus jedna polovina HB delta KL minus HK BL. Čili takhle dohromady zákon zachování hybnosti elektromagnetického pole. A kdybyste ten Maxwellův tenzor chtěli napsat bez indexů, tak to taky půjde. Tak skalární elektrická část, to je půl ED krát jednotková matice. Tenzorová elektrická část, to je tenzorový součin polí E a D. Jo, z toho dělám tu matici EKDL. Skalární magnetická část je půl HB, jednotková matice, tenzorová magnetická část je HKBL, čili tenzorový součin H z B. Takže jde to zapsat i bez indexů pomocí tenzorového součinu. Pokud si vzpomenete na nějaké poučky, které jsme se učili někde v těch prvních kurzech fyziky, tak jsme si říkali, tlak má vždycky význam hustoty energie, že jo? Když máte MGH, to je tíhová energie, tam mi způsobuje hydrostatický tlak, to je ρGH, to je hustota. A tady je to podobný, ta skalární část, tohle to je elektrický tlak, ale půl ED je hustota elektrické energie, čili ten elektrický tlak nám nevyšel jiný než hustota elektrické energie. A magnetický tlak půl HB,
No to je hustota magnetické energie. Čili tahle poučka zůstává dál, že tlak je hustota energie. No, čili tlak je hustota energie, zůstává dál, ale není to tentokrát celý tlak, je to jenom skalární část toho tlaku. Ten celý tlak je složitější. Když vezmete elektromagnetickou vlnu třeba, tak ten kompletní tyhle ty čtyři členy vám dají třetinu celkové hustoty energie. Jo, ale pokud se zabýváte jen těmi statickými kusy, tak tam zase platí dál, že tlak způsobený elektrickými statickými poli je vlastně hustota energie a tlak magnetického pole je taky hustota energie. No a když to teď teda posčítáme, tyhle ty dvě krásné rovnice, tak o tolik nám nevyšel zákon zachování hybnosti částic a pro pole. Nám tam vyšla minus hustota Lorentzovy síly. Tak když to sečtu, tak dostanu tu touženou rovnici kontinuity d podle t celkového gamma plus divergence celkového t rovná se nula. Nádherný zákon zachování hybnosti plazmatu plus elektromagnetických polí. No a co to bude to gamma? Tak to je součin gamma od částic, to je rho u, hybnost částic, že jo? Hustota hybnosti částic, plus hybnosti polí. To je všechno. Čiže celková hustota hybnosti je hustota hybnosti částic, místo mv máme rho u, plus hustota hybnosti pole. A jak to bude s tenzorem? TKL, tak u těch částic tam bude skalární část P delta KL plus rho UKUL a tenzorová část. Čili to je tenzor toku hybnosti, neboli tenzor tlaku, skalární tlak, dynamický tlak. A elektromagnetické pole přispívá plus tlak elektrického pole delta KL méně EKDL, či zase skalárním tlakem a tenzorovým tlakem. A magnetický pole přispívá PMKL minus HKBL, opět skalární tlak a tenzorová část. Či dohromady máme tři skalární části. Jedna hydrostatický tlak, elektrický tlak, magnetický tlak. A máme tři tenzorové části. Dynamický tlak způsobený prouděním, tlak způsobený elektrickými poli a tlak způsobený magnetickými poli. Na tohle to všechno dohromady pak dá nulu, když tam máte jak ty částice, tak ta pole. Pojďme úplně na závěr během 2-3 minut si jenom ukázat takovou věc. Jste určitě viděli někdy sluníčko a ježíš, proč ho kreslím takhle. Tak, a na sluníčku jsou skvrny sluneční, že jo. A viděli jste, že ty skvrny jsou tmavý, černý, jo. Tak oni nejsou černý. On ten okolní povrch má 5800 kelvinů a teplota v těch skvrnách je nějakých 4500 nebo něco takového plus minus, jo. Je o trošku nižší. Proč je nižší? Když si takhle uděláme povrch slunce, tak ta sluneční skvrna, to je oblast, ze které vyvěrá vějíř magnetických siločar. No a pak už je jasno, že jo. Protože tady je tlak v okolí té skvrny a ten se musí rovnat tlak uvnitřku té skvrny. P out se musí rovnat P in.
tlak vně té skvrny, to je klasický tlak látky, čili NKBT, koncentrace Boltzmannova konstanta, teplota, out. Ale tlak uvnitř, tam je magnetický tlak, to je to HB půl, a pak hydrostatický tlak ještě. A to je N in KB T in. Čiže tam je rovnováha mezi tlaky vně té skvrny a uvnitř té skvrny. Ale uvnitř je magnetický pole. Takže uvnitř jsou ty tlaky dva, magnetický tlak a hydrostatický. Venku jenom jeden. Ty koncentrace částic jsou hruba stejný. Tam není velký rozdíl. Ale samozřejmě teda, jestliže vevnitř je magnetický pole, tak aby tyhle ty dva členy dali dohromady tohle, no tak ta teplota musí být nižší vevnitř, jo? Protože na ní nezbyde tolik. Jo? Je tam ten tlak magnetického pole. Takže díky tomu tady můžete přesně spočítat, když budete znát teploty vevnitř a venku, ty známý jsou, můžete spočítat, budete znát koncentrace, ty taky známý jsou, můžete spočítat, jaký je magnetický pole v té skvrně. Jsou to zhruba desetiny Tesla. Jo, a nebo v obráceně změříte magnetický pole třeba se Zemanova rozštěpu čar a můžete spočítat koncentrace látky na povrchu slunce. A dohromady vám platí teda, že ta skvrna je tmavší proto, protože tam je součet tlaků magnetického a normálního tlaku. Takže na ten normální tlak zbyde míň. No a tak na tu teplotu zbyde míň, ta teplota je nižší. Že to tahle ta jednoduchoučká rovnováha. Bohužel už není čas na počítání nějakých dalších příkladů, ale snad jste teda viděli, že lokální zákony zachování znamenají pouze to, že z té dané oblasti, co vyteče, to se objeví někde jinde. Mají tvar rovnice kontinuity a ukázali jsme si to na zákon zachování hmoty, počtu částic, náboje, energie a hybnosti. Tu energii a hybnost jsme udělali dokonce pro elektromagnetické pole, abyste viděli, jak to funguje. Tak, tady to dneska ukončíme. A příště, já to promyslím, co budeme dělat, ještě v tom úplně jasno nemám. Tak uvidíme.